Takže první záběr je z letní dovolené Harachov a stojíme přímo na velkolepém úsku, takzvaným mamutím. Jako na dlani. Dálně se nacházíme, přecházíme černou sjezdovku. No ale lesy, prostě Krkonoše, nádhera. Takzvaný mumlavský vodopád. Tak tady to nazývají nebezpečné neboli obří hrnce. Voda vytváří vír, zatočí se dokola a teče dál. Tam jsme dneska byli až nahoře. Hned u chaty horolezecká stěna. Dolný Slask. Státní hranice je napravo od nás. Restaurace Orle v Polsku. My čekali, že to bude město, ale je to knajpa. Jdeš tam? Tě brzdí, viď? A jo. Do trátu! Mezi stromy lanové centrum. No jo. Zatím bez brzdy, ale. Takže v 10 hodin jdeme lanovkou na Čertovu horu. Tamhle máme ten mamutí můstek, tam jsme šli. Tady to je takzvaná červená sjezdovka. Za chviličku se blížíme na vrchol Čertovy hory. Tady jsou znázorněný vrcholy kopců a názvy. Tam je to už je Polsko, jo? Violík. Meteorologická stanice. Tahle to je meteorologická stanice Violík. Teď jsme u čtyř pánů. Nadmořská výška 1339.
Tak a jsme na prameni Labe. Teď jsme na výletě na rozhledně Štěpánka. Pak burničů selských hasen, ty se kolem